Dobrý den, vítejte u další odpovědny, jejímž tématem je dnes máslo nebo sádlo. Tento dotaz je poměrně zajímavý, protože se ptá na vlastně dvě podobné potraviny, nebo respektive podobné jsou si v tom, že jsou z kategorie živočišných tuků, a to, zda je lepší máslo a nebo sádlo v naší kuchyni z hlediska zdravotního, nebo možná i z hlediska kulinářského, nevím, ten dotaz není specifikovaný. Sádlo bylo v minulosti velmi populárním tukem a ve své podstatě ta kuchyně se bez něj vůbec neobešla, protože na sádle se připravovalo maso, sádlo se používalo při pečení, sádlo se používalo i v lidovém léčitelství. To znamená, to sádlo bylo takové jako hodně univerzální, použitelné na mnoho způsobů. V 60. 70. letech minulého století se ale sádlo dostalo na černou listinu především kvůli obsahu nasycených mastných kyselin a především kvůli vysokému obsahu cholesterolu. A právě nasycené mastné kyseliny a cholesterol se v té době dávaly do souvislosti s takovým tím nástupem, s takovou explozí vzniku nadváhy, obezity a především kardiovaskulárních onemocnění. Kdy vznikla ta cholesterolová teze, že vlastně cholesterol v potravinách ovlivňuje hladinu cholesterolu v krvi. Což se následně po několika desetiletích nepotvrdilo, ba dokonce vyvrátilo. Funguje to pouze u několika nebo určitého procenta lidí, u takových těch, kteří ten cholesterol z té potravy střebávají mnohem lépe. Ale zpět k tomu máslu a sádlu. Otázka zní, co je lepší. Tak když vezmeme ony kontroverzní nasycené mastné kyseliny, tak obsah nasycených mastných kyselin je v sádle, jestli se nepletu, zhruba o třetinu nižší než v másle. To znamená, je tady lepší lipidové spektrum. A dokonce i v sádle je vyšší obsah omega-3, to znamená těch protizánětlivých polynenasycených mastných kyselin o trošku více než v másle. Takže to sádlo se zdá, že je o trochu lepším zdrojem. Navíc sádlo přirozeně, na rozdíl od másla, neobsahuje žádné transnenasycené mastné kyseliny. Nicméně to složení těch jednotlivých mastných kyselin velmi záleží na tom, jakým způsobem jsou hospodářská zvířata krmená, a třeba v případě i sádla záleží i na tom, zda se jedná o sádlo hřbetní, to znamená to nejkvalitnější, nebo to plstní, nebo orgánové. Všeobecně ale můžeme říct na otázku, jestli máslo nebo sádlo z hlediska zdravotního, tak to vypadá, že pravděpodobně bude vítězit i to sádlo. No a z hlediska kulinářského, tak porovnávat na tepelnou úpravu klasické máslo a sádlo bych řekl, že téměř vůbec nejde, protože klasické máslo se velmi rychle přepaluje na rozdíl od sádla. Úplně jiná situace bude, ale v případě, že použijeme máslo přepuštěné, nicméně na to dotaz nezněl. Za mě klasické nepřepouštěné máslo do teplé kuchyně téměř vůbec nepatří, protože je tepelně velice, velice neodolné. Takže v tepelné kuchyni sádlo určitě ano. Nicméně pořád se tady bavíme ale o šetrných způsobech úpravy jídla. To znamená, v případě toho, že připravuji na tuku, tak je to vysoký záhřev po poměrně krátkou dobu. To vaření v sádle nebo v jakémkoliv jiném tuku, to znamená to dlouhé smažení, to jaksi nikomu z nás nepřinese žádný efekt, pokud takováto jídla konzumujeme pravidelně, a v tomto případě už asi bude úplně jedno, jestli ho připravím na rostlinném tuku nebo na sádle. U rostlinného tuku hrozí oxidace polynenasycených mastných kyselin, takže vzniklé produkty potom ohrožují naše zdraví. V případě přepuštěného másla či sádla sice toto jako až tak nehrozí, ale zase cholesterol při vysokých teplotách a dlouhém záhřevu přechází do takzvané oxidované formy, takzvaný oxycholesterol, který už naše zdraví potom, především zdraví kardiovaskulárního systému, ohrožovat může. Takže na otázku máslo, sádlo, a já do toho ještě zahrnu i ty rostlinné zdroje, řekl bych, že je to otázka, která je individuální, a řekl bych to tak, od každého trochu a s rozumem. Navíc sádlo zažívá i máslo v poslední době renesanci.
takže není potřeba se ho, pokud jsem zdravý, pokud netrpím nadváhou či spíše obezitou a nemám zdravotní komplikace, především kardiovaskulárního, respektive netrpím žádným kardiovaskulárním onemocněním, tak přiměřeného množství ani másla, ani sádla se ve svém jídelníčku rozhodně bát nemusím.